Já ti taky něco říkám. Tak hodilo by se. Miloslave, milá Teresko, já vás tady vítám. My jsme dneska tady kvůli vám dvěma, protože jste se rozhodli ke krásnému kroku v takový netradiční čas. Mně se líbila ta věta, kterou jste řekli, když jste byli u mě, protože jste řekli, že jste začali spolu měřit. Ne chodit, ale měřit. A když byly ty společné karantény, no tak si umíme představit, jak to šlo dál, že jo? Museli spolu začít prostě bydlet. Ale kromě té pandemie, vás také spojují společné zájmy, vaše láska k turistice a k horským túrám a lyžím a Formuli 1. I když teda Tereza fandí stáji Ferrari a Miloslav fandí Red Bullu, ale já myslím, že to v tom společném budoucím životě nebude zas tak vadit. Přeji vám, abyste k sobě dokázali být vždycky upřímní a otevření. A abyste si vždycky našli čas jeden pro druhého, kdy budete společně sdílet radosti i starosti. Důležitá součást manželství je to, když si umíte odpustit. A to je poslední věc, kterou vám přeji, abyste si dokázali odpouštět. Říká se, že nemáme nad svým hněvem nechat zapadnout slunce. Na Mildově třicetiny jsme slavili. A Terka mi jako smutně povídá, že někdy nemůže úplně přečíst ty Mílovy pocity. Že to prostě není jednoduchý. Říkám, ne, já vidím, jak na tebe ten Míla kouká. No, tady máte, to je dobrý. Ono to dobře dopadne. Moje milá Teresko, doufám, že náš vztah bude fungovat jako doteď. Těším se na naše společné zážitky, učení se nových věcí a hodně lásky. Slibuji, že vezmu si tě za ženu. Slibuji, že s tebou budu v dobrém i ve zlém, ve zdraví a v nemoci, dokud nás smrt nerozdělí. Slibuji, že vezmu si tě za muže. Slibuji, že s tebou budu v dobrém i ve zlém. Ve zdraví i nemoci, dokud nás svět nerozdělí. Miluju tě. A za ty roky, což jsme spolu, jsem zjistila, že v tobě mám vše, co od společného života chci a co si přeju. A protože si tě chci vzít na doživotí, jako do konce života. My bychom vám chtěli popřát, aby ten váš život byl aspoň tak krásný, jako máme my dva. Nezapomeňte se každý den ráno políbit a večer se políbit. Abyste byli strašně šťastní a aby
vám se splnili každý přání, který si kdy budete přát. Buďte spolu šťastný a mějte život krásný. Přejeme vám, abyste se měli taky rádi, abyste měli třeba 3 ještě děti. Je to balonek naplněný konfetama. Jestli jsou modrý nebo růžový, se dozvíme za chvilku. Kdo si myslí, že to bude holčička? Užijte si zbytek večera, je to super, nás to baví. Ať to máte prostě, vybrali jste si to takže navždy a ať se daří a máme vás rádi. Na doživotí, do konce života, gratulujeme!